Vítejte v Josefově na 9. ročníku Plkač Trophy Cupu. Čeká nás krásné odpoledne plné zajímavých strojů, tak uvidíme, kdo to dneska vyhraje. Plkače, traktory Veterány, traktory z Koronovice a Fechtly, tyto všechny stroje jste mohli vidět závodit v Josefově. A že se navíc jednalo o parádní přehlídku strojů v nemalém počtu, o tom není pochyb. Letos tady máme zatím přihlášeno 10 minut před startem 27 závodníků, takže je to takový lepší průměr. Předpokládám, že se ještě někdo přihlásí a pokud ne, vůbec to nevadí. Mohu se zeptat na nejstarší stroj? Nejstarší stroje jsou tady ty 25 traktory, jsou to stroje z 50. let a jsou plně funkční, což je ne že zvláštnosti, ale je to krásné, protože někteří ti vlastníci s tím ještě obhospodařují svoje políčka a dneska to vyglancovali a budou s ní závodit. Jak se obec podílí na přípravě? Tak obec se podílí tím, že celou organizaci nebo celý ten závod organizuje, financuje a připravuje. A samozřejmě připravuju to jenom sám, připravují to se mnou zastupitelé, a hasiči a přátelé. Tímto samozřejmě všem děkuju, protože jsem tomu rád. Není to obvyklé, aby se takový počet lidí zapojoval do celospolečenské nebo veřejné akce a ten náš Plkač Trophy Cup získal tady v okolí už velký ohlas a bez nich by to bylo prakticky nezorganizované. Co jste letos připravili pro děti? Pro děti tady máme tradiční Plkač Kinder Trophy. Bude tady 5 kategorií, takže vlastně budou závodit na zkrácené trati asi nějakých 60 metrů na odrážidlech, na kolech, na těch elektrických traktorkách. Samozřejmě dostanou ty též ceny, co dospělí. Takže myslím si, že děti budou uspokojeny, jejich rodičové taky, protože neděláme rozdíl, jestli ten účastník je dospělý nebo dítě, dostává cenu ve stejné hodnotě. Závodníci měli možnost projet si trať v úvodním slavnostním zahajovacím kolečku. Jak byla trať náročná, jsme se zeptali jednoho ze závodníků. Jakým traktorem jedete? Zetor 25. Z jakého roku je? 1965. Jak je dlouhá trať? Tak 3,5 kilometru. Je na trati nějaká záludnost nebo nejtěžší místo? Nejtěžší místo je ten hliníkem z kopce důle. Že Plkač Trophy Cup v Josefově je opravdu významná událost, o tom svědčí i účast paní senátorky za Hodonínsko. Co vás poutá k obci Josefov? S obcí Josefov spolupracuju roky. Hodně to byly pracovní problémy, vodovod, kanalizace a tady jsem potkala hodně lidí, kteří mají spoustu zájmů, jsou akční a já to mám ráda, takže se snažím se s nimi stýkat a udržovat kontakty, hlavně u takových zvláštních akcí, netradičních. Poutá vás něco speciálního k traktoru? Pocházím z rolnické rodiny, mělo by, ale úplně speciálně ne, žádný traktor doma nevlastníme, ale obdivuju každého, kdo ho má a kdo s ním umí pracovat a jinak ho teda potřebujeme k obdělávání vinice. To je vlastně pravda, každý rok potřebujeme traktor do naší vinice. Co by to byl za závod, kde bychom nezmínili ty nejlepší v jednotlivých kategoriích? V kategorii Plkač vinný Uan zvítězil Roman Šeďa, v kategorii Plkač vinný Free Rostislav Svačina, traktory Veterány ovládl Martin Tomaštík, traktory z Koronovice Martin Čížek a na fechtlech královal Libor Holický. Srdečně zveme všechny, kdo chtějí přijet si zazávodit, kdo se chtějí přijet pobavit, je to tady vždycky skvělé, skvělý tým to tady připravuje, těch závodních strojů tady bývá kolem těch 30, atmosféra vynikající, tak jak na velkých závodech v Monte Carlu, takže přijďte, uvidíte sami.